Ahoj, hrdličky. Takhle je to lepší, co? Vítejte opět v mé kuchyni, kde se budem opět pokoušet něco uvařit. Tentokrát to bude něco, co umím. A myslím si, že to není úplně špatný, všichni mi to chválej. Lubomír to úplně miluje. Každopádně vám to ukážu a vy to zkuste doma a můžete posoudit sami. Jak jste se asi z názvu videa už dozvěděli, tak dneska se budeme pokoušet vařit dýňovou polívku. V létě, když je venku 35 stupňů. A dokonce to bude veganská polívka. Když vám život dává dýně, udělejte dýňovou polívku. V normálním receptu je napsaná jedna dýně, ale my jsme takový prasata, že my uděláme ze dvou dýní, takže je to asi na nějakých 16 porcí, ale pro nás to není problém, u nás to je na dva dny, takže... Tady ty dýně jsou strašně divný, u nás není úplně dýňová sezóna a tyhle mají nějaký divný bradavice, tak doufám, že nás to nezabije. Jako první je musíme umýt zpátky. Jako první useknu tady tyhle ty copánky. Dobrý. Já ty dýně většinou meju normálně houbičkou, tady touhle hrubou stranou a dávám na ně trošku jaru. Nevím, jestli to je jedovatý nebo nebezpečný, každopádně to tak prostě udělám. A co děláte normálně vy takhle v sobotu večer? Teď je půjdeme vydlabat. Musíme vytáhnout všechny ty blitky z toho, jak když na Halloweena. Tady tu část úplně nesnáším, to je úplně nejhorší řezat ty dýně. A ještě musíme odříznout ty prdelky, to tam taky nechceme. Já se vždycky leknu hrozně. Oh, sousedí budou zase nadšení. A tentokrát je můžu pozvat taky na půličku, když to bude takový kotel. Na tohle žádný lifehack nemám. To není jak krajet melon, to je jak krajet šutry. Haló, tak pojď ty svině. Tak děkuju, že jste koukali na tohle video. A nebude stačit ta jedna dýně. Haló? Hotovo. Teďka si vezmete lžíci a vydlabete z toho všechny ty hnusy, co tam jsou. No, takhle nějak by to mělo vypadat. Vidíte, že už do té posilkání chodit jako nemusím. Mně stačí udělat polívku. Tak dýně máme vydlabaný, stálo mě to jenom jednu zlomenou ruku a jednu lžičku. Teď si vezmeme velkou mísu, asi takhle velkou mísu. Ty dýně nakrájíme na malé kostičky. Kostičky. Přes tohle doma nedělejte sami. Dělejte to buď mačetou nebo s nějakým dospělým člověkem. Nemůžu uvařit v celku. 2000 years later. Tak, dýni máme víceméně nasekanou na asi takhle velký kostky. No to je stejně jedno, protože pak to stejně rozmixujete, takže to je jedno. Ta mísa je skoro plná a já tady mám ještě 3/4 dýně a já nemám tak velký hrnec, takže nevím, co s tím mám dělat. A to ještě tam nejsou všechny ty ingredience, takže já úplně nevím, co s tím. No nic, tohle dám teda zatím stranou. Jako další, co to bylo? Budeme potřebovat jednu červenou papriku, dvě asi takhle velký mrkve, já nevím, takhle velký prostě. Cibule. To úplně snáším, jak se ta cibule všechno lítá vždycky. Víte co, já tam dám dvě papriky. A víte co, já tam dám tři mrkve. Teď z těch paprik vydáme ty vnitřnosti. Já jsem nikdy nepřišel na to, jak se správně jakoby otvírá paprika. To dělám vždycky takhle. Vždycky takhle rozřežu tu hlavu. To vytáhnu za ten ocásek. Semínka se mi rozletí úplně všude po kuchyni. Výborně. Já fakt nevím, kdo mě dal právo držet nůž. Prosím to nerozříz. Tak jelikož už je pozdě, tak se nebudem zdržovat kráním a prostě to tam nějak jako natrhám. Ah.
A teď jdeme tady na tohle. Znáte nějaký tipy, jak nebršet ukrajní cibule? Já jsem vždycky slyšel o takovém tom, že máte žvejkat žvejkačku, nebo mít nějaký brýle, nebo nedýchat nosem. Mně nic z toho nefunguje. Mě zajímalo, jestli máte vy nějaký tip. Víte co, dáme tam dvě cibule. Hashtag cibule v koši. Já podle mě absolutně nemám představu o tom, kolik toho dělám. By the way, už jsem vám říkal, že chystám merch, který jako nežil teprve chystám, ale už je ve výrobě, už se jako šije. Bude fakt skvělej. Pro více informací nezapomeňte sledovat Instagram Hrdlicka podtržítko collection, protože tam dávám takový jako sneak peeky těch věcí. A hlavně to bude už fakt jako vycházet teďka. Já mám z toho hroznou radost. A doufám, že se vám bude líbit tak jako mě. Bude jenom omezený počet kusů, takže neváhejte a objednávejte Hrdlicka collection merch. Tak, takhle nějak zatím vypadá naše směs. To zvládneš. Už to stačí jenom dát do hrnce, zapnout to, trošku to tam poválet, rozmixovat a můžeš jít spát. Už skoro finišujem. Nefinišujem, teď nemáme ještě ani půlku. Teď jsme teprve nakrájeli zeleninu. Ne, jako fakt, prostě teď už stačí to jenom dát do toho hrnce. Nestačí. Tak, já jdu vzít tenhle hrnec, to není plíseň nebo něco takového, to je jenom Lubomír se dneska snažil dělat rýži a větší hrnec tady nemám, takže budu se použít tenhle. Teď v tom hrnci necháme rozpustit margarín, takže to pořádně okouříme a nebojte se tam toho dát hodně, jo? Ono jako, je to v pohodě. Zatím si můžeme vytáhnout bobkový list. Když je margarín rozpuštěný, tak tam narveme veškerou tu zeleninu. Nevím, jak se tam vejde, ale... Tak to ani nezamíchám. To vůbec. Jako nevím, no. Až tam dá ten vodkový list. Třeba tři. No, tak já se to pokusím nějak orestovat a za chvilku se vám ozvu. Tohle není nejnovější highlighter od Fenty, to je jenom můj pot. Tak když to já smím takhle nějak jako rozblemcaný. Jsem rekamencu. Tak tam nalijeme vodu, takový 2 až 3 litry, nevím kolik má tohle, ale... Luby, ta zelenina se úplně brání. Já bych se taky bránil. A hodíme tam 4 bujony. Pokud to chcete udržet veganský, dejte tam zeleninový, pokud ne, tak tam dejte... Beží. A teď to budem vařit asi 45 minut. Nebo dokud nevznikne prostě ta dýně. Těšíš se? Ne. Okay, ale ty jsi mě nepozval na romantickou večeři už asi rok a půl, co trvá tvůj vztah s tou paní Gelemovou. Není často napravit? Ne. A to si ještě vymrčel on, to ne, a že bych se tady na začátku srpna rozhodl, že budu dělat polívku dýňovou. A jak bych to tam asi narval? Ty tam máš teď místo. No jenže to by byla půlka dýně uvařená, půlka ne. Cože? Dej mi pokoje, prosím tě. Ty radši vůbec nemyslej. Jsem ukazoval ten tvůj spálený hrnec. Můj spálený hrnec? Ne, můj hrnec, který ty spálil, tak. To jsem fakt si takhle představoval. Sobotní večer, 10 večer. Mezi tím, co se mi vaří polívka, tak si nakrájím tuhle chili papričku. Nedávej tam tu chili papričku. Cože? To zní jako víc polívky pro mě. Tady zase uřízneme ten ocásek, pak to rozpulíme, vyřízneme z toho ty h**ly bílý, protože ty jsou nejpálivější. Myslíš, že dneska přijde soused? Já doufám. Ne.
Já chápu, že jsou tyhle vsuvky asi dost otravný, ale jdu mezi tím ještě udělat jednu věc a chtěl jsem vám to ukázat, a to je cold brew, ale ne obyčejný cold brew, je to cold brew od Emmy Chamberlain, což je americká youtuberka, a ona začala vyrábět tady tyhle ty kávy, nebo tady tuhle kávu, a jsou to v podstatě takový pytlíčky, jak na čaj. Vypadá to prostě jako čaj, ale je v tom kafe. Ona dělá to, že ona si vezme tady tu velkou mason jar, jak se řekne, zavařovačku. Zavařovačka, je to zavařovačka? Dá do toho tři tady ty pytlíky a zaleje to horkou vodou, jak normální kafe prostě. Můžu říct, že to je fakt mega dobrý, že to je mega dobrý. Teď mi počkáme, až to jakoby trošku vychladne, pak to zavřu. Dám to do lednice na 3 dny a pak už se to může normálně pít. Já si říkám, že by za to mělo zaplaceno. Jo, prostě tohle není reklam. A co jsme ještě teďka objevili, to taky teda není spolupráce, že Dolce Gusto dělá teďka tady tyhle cold brew kapsle, ještě jsme teda neskoušeli, ale tak uvidím, jaký to bude, určitě vám dám vědět někde na Instagramu. Ještě to teda nebylo 45 minut, ale už jsem se rozhodl, že to ukončíme, protože ta polívka je hodně agresivní, trošku jsem ji připálil, malinko. A ona připálila trošku mě, když jsem se jí snažil zamíchat. Ty jsi říkal, že jsi připálil? Ne. Vidíte, jak je agresivní. Vyndáte ten bobkový list, což úplně nenávidím, protože to tady hledat v tom. Hej, kde jsou? To přede mnou utíká jak Luboš před fitkem. Hej, tak halo. Mám. Teď tam naleju smetanu veganskou. Ještě do toho přidám trochu pepře. To je trocha. Co? To je trocha. Přiměřeně. A poslední věc, a věřím, že tohle se té polívce taky nebude líbit, protože to bude mixování. Tohle tam nedrží. Stupid check. Soused is coming check. Já myslím, že hotovo. Ale když to je ten soused? Že ten soused byl v mikrovlnce? Když už tak v troubě. Já mám hrozně roztomilou sůl, ale je to taková ta himalajská, ta růžová. My máme roztomilou růžovou sůl. A ještě máme roztomilý červený chili. Teď to ozdobíme olivovým olejem. A nahoru dáme semínka. Takhle nějak vypadá hotová dýňová polívka podle Jana Hrdličky. Jedal víc slanou. A takhle to vypadá posléze. Tak já jdu teda do vany a uklidíš to zatím. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like, určitě podpořte i odběrem a nebo tím, že mě budete sledovat na Instagramu. Nebo na TikToku, Twitteru. Na Instagramu už nám chybí jenom nějakých 25 tisíc odstovky. Takže všichni povinně dát follow na Instagram a sledování na YouTube. Nezapomeňte sledovat teda i Instagram Hrdlicka Collection, ať se dozvíte to nejnovější info o merči, který bude vycházet fakt už za chviličku. A my se vidíme u dalšího videa, doufám, že brzo, nejspíš to nebude vaření. Tak se mějte krásně. Pa.